Ptáte se, co jsme si v našem adventním kalendáři připravili pro tapíry čabrakové? Jsou to právě tyto věnce. Z vrbového proutí přímo od našeho rybníčku, také z kadeřávku, kořenové petržele, římského salátu a čínského zelí. Díváte se na náš letošní vzácný přírůstek samce Morse a jeho matku Indach. Jak můžete vidět, hodně ingrediencí matka schazuje na zem, kde si je bere právě mors. Tapír čabrakový dostává dvakrát denně vojtěškové seno. Okus, tedy v podobě ovocných stromů, javoru, dubu či vrby. Již zmíněné čínské zelí, římský salát a přes zimu právě kadeřávek. Také celer, petržel a granulát. První, co vás na černobíle zbarvených tapírech čabrakových zaujme, je jejich prodloužený nos, který tvoří spolu s horním rtem chobůtek. Ten dokáže tapír natáhnout až 30 cm daleko. Tento chobůtek ovšem neslouží jen na okrasu, ale má důležitou funkci při schánění a trhání potravy. Ale prý ho dokáží využívat i jako šnorchl, což by bylo velmi praktické, vzhledem k tomu, že tapíři milují vodu. Jejich charakteristickou stravu jakožto bíložravců tvoří nejrůznější rostliny, větve, lístky, ale rozhodně nepohrnou ani spadanými plody, které naleznou. Zoo Praha se kromě matky Indach a malého Morse, které vidíte na videu, můžete setkat také se samcem Nikem. Samečka Morse od svých rodičů krásně poznáte, už jenom podle toho, že je zatím ještě výrazně menší. Nicméně, když byl Morse úplným mládětem, postrádal toto své černobílé zbarvení a zdobilo ho zbarvení typické pro mláďata tapírů. A to právě tečko čárkované. Podle tohoto zbarvení, připomínající Morzeovu abecedu, získal i své jméno. Maminka Indach je povahově milé, ale plaché stvoření, hlavně před muži. Mors je stále ještě kojen a ještě nějakou dobu bude, ale z krmení má nejraději celer a petržel.